bratři a sestry a milí přátelé, už bylo řečeno, že vstupujeme do adventního období a jak tomu tak bývá v adventním období, zpravidla více než v jiných částech roku společně přemýšlíme o příchodu Pána Ježíše. A to netoliko o tom příchodu, který už proběhl, o kterém referují evangelisté, ale také o příchodu, na který čekáme, který je přislíbený. K příchodu, který s nadějí a s touhou upíráme svůj vnitřní zřetel. A právě tu naději a tuto touhu chceme v průběhu adventního období vždycky obnovovat. Ten příchod Pána Ježíše a to setkání, které je s ním spojeno, k tomu by alespoň to, co máme především na mysli, nemělo dojít tady na zemi, ale mělo by k tomu dojít v prostoru mezi zemí a nebem. V Božím slově máme slovo, ve kterém si čteme, že Pán Ježíš sestoupí z nebe, a my, kdo v něj věříme, společně s těmi, kdo zemřeli ve víře v Pána Ježíše, budeme uchváceni v oblacích vstříc vzhůru k němu samotnému. A čteme si ve spojení s tímto místem také to, že potom už navždy budeme s ním. V té chvíli už dojde k setkání, které nebude nikdy přerušeno. Je tam také dovětek, že se z toho máme radovat a že se tím máme vzájemně potěšovat, ale domnívám se, že i kdyby tam ten dovětek nebyl, tak bychom se tím stejně potěšovali, protože to je něco, co je pro nás velmi žádoucí. Ta představa toho setkání je poměrně určitá, vidíte. Je ten popis v Božím slově takový, že o něm máme takovou představu, která sice není úplně taková plastická, ale je taková poměrně jasná a my víme, co se takhle asi bude dít v tomto ohledu. Není to tak úplně se všemi představami, které si týkají těch věcí potom. V Božím slově si čteme i o tom, co všechno se bude dít v tom čase, nebo možná by se dalo lépe říci mimo ten čas, tak jak ho známe dnes, kdy už budeme potom jenom s ním. Jsou nějaká místa, na základě kterých ty naše představy můžou vznikat a asi je i na místě, že vznikají, ale my asi tušíme, že není úplně dobře, když těm představám přikládáme takovou nějakou vysokou vážnost, když je chápeme jako uzavřené, jako takové, že budou nespochybnitelně spojeny s tou realitou, která na nás čeká. Možná tak, jak jde čas, tak si uvědomujeme i na základě toho, jak málo toho víme o životě tady na zemi, že nám sluší v tomto ohledu skromnost. A že je dobře nechat ty představy pokud možno otevřené, uvědomí toho, že Pán Ježíš to, co nám připravuje, tak pouze naznačil. A tak i dnes budeme společně takové představy rozvíjet, ale jak už jsem řekl, budeme se snažit zůstat trošku v odstupu a budeme se snažit zůstat u vědomí toho, že ta realita, která těmto představám bude odpovídat, může být hodně posunutá. A k tomu, abychom tedy společně dnes přemýšleli, tak bych otevřel texty na dvou místech. Jednak v Evangeliu podle Lukáše a potom také ve Zjevení Jana. V Evangeliu podle Lukáše budu číst z první kapitoly verš 5. a potom ještě i verš 8. a 9. Ve verši 5. si čteme: Za dnu judského krále Heroda žil kněz jménem Zachariáš z oddílu Abijova. Měl manželku z dcer Áronových a ta se jmenovala Alžběta. A od 8. verše:
Když jednou přišla řada na Zachariášův oddíl a on konal před Bohem kněžskou službu, připadlo na něj losem podle kněžského řádu, aby vešel do svatyně Hospodinovi a obětoval kadidlo. To je to první místo. A to druhé místo, které bych přečetl, to je zapsáno v knize Zjevení svatého Jana v 5. kapitole a budu číst 8. až 10. verš. A slyšíme tam toto. A když tu knihu uchopil, 4 bytosti a 24 starců padlo na kolena před beránkem. Každý měl loutnu a zlatou nádobu, naplněnou vůni kadidla, což jsou modlitby Božího lidu. A zpívali novou píseň. Jsi hoden přijmout tu knihu a rozlomit její pečetě, protože jsi byl obětován, svou krví jsi Bohu vykoupil lidi ze všech kmenů, jazyků, národů a ras a učinil je královským kněžstvem našeho Boha a ujmou se vlády nad zemí. Ten obraz těch 24 starců, tak jak jsme tady do toho obrazu byli nějakým způsobem uvedeni, tak už je rozvíjen i v kapitole 4. a postupně vzniká jistá představa o nějaké skupině starců, kteří mají bílá roucha a na hlavách zlaté koruny. Potom v další části toho rozvoje, toho obrazu, ti starci ty koruny odkládají a klanějí se Bohu Stvořiteli. A teď vidíme nebo slyšíme to, že začínají zpívat novou píseň a že ta píseň platí v této chvíli Beránkovi, to jest Bohu Spasiteli. Ten text té písně je tam uveden a my se také ještě k tomu textu vrátíme, ale pro tuto chvíli bych řekl, že z toho, co o těch starcích zjišťujeme, takže se ukazuje, že ti starci by mohli ukazovat na jedno takové slovní spojení, které se v Božím slově vyskytuje, a totiž, že by mohli odkazovat ke královskému kněžstvu. A my víme, že královské kněžstvo hned v té první kapitole Zjevení Jana se týká církve Pána Ježíše Krista. Jan, když píše Zjevení a nejprve oslovuje 7 maloazijských církví, respektive těch místních sborů, které odpovídají jedné církvi Pána Ježíše Krista, tak jim říká, že Pán Ježíš Kristus nás tak miloval, že svou krví učinil to, že nás zprostil hříchu. A kromě toho nás učinil královským kněžstvem. Potom ještě Petr, když píše svůj první list křesťanům v rozptýlení, tak hned v tom prvním listě oslovuje ty, kterým píše, že jsou lid zvláštní, královské kněžstvo, národ svatý, Bohu dobitý, aby zvěstovali to cnosti toho, který je povolal. Zdá se, jakoby tito starci odkazovali k jisté představě, která také odpovídá tomu, co v Božím slově slyšíme, a totiž slyšíme tam, že jsme povoláni mezi jiným k tomu, abychom se stali chválou Boží slávy. A abychom slávu Boží milosti také vědomě chválili. A aby toho nebylo
tak málo, tak ještě jedna věc. Totiž ten text, který si tady čteme, který ten text vlastně tvoří slova té písně, tak on má takzvané různočtení. To různočtení v ekumenickém překladu je vždycky uvedeno tam v té spodní části. To znamená, že jsou určité svitky, ve kterých se objeví ten text také v drobet pozměněném textu. A to je právě to různočtení, které v této chvíli můžeme vzít také v úvahu. A abych to ještě maličko doplnil, tak toto různočtení pro ekumenický překlad tvoří i základní text. Vy, kdo máte Bibli 21, tak zjistíte, že částečně je ten základní text právě v této Biblii, potom také v Biblii Kralické, a z katolických překladů je to v Hejčlově revizi Sýkorova překladu jako základní text. A v tom základním textu ti starci zpívají toto. Zpívej, jsi hoden přijmout tu knihu a rozlomit její pečetě. Protože jsi byl obětován, svou krví si Bohu vykoupil nás ze všech kmenů, jazyků, národů a ras a učinil si nás královským kněžstvem našeho Boha a ujmeme se vlády nad zemí. Takže tady slyšíme v tomto různočtení ekumenického překladu a v tom základním čtení těch některých překladů, které máme v češtině k dispozici, že starci jsou nebo mohli by reprezentovat církev při plnění jejich věčného poslání. My si samozřejmě uvědomujeme, že církev a způsob věčného bytí církve nesouvisí jenom s plněním tohoto poslání. Tento obraz, jakkoliv krásný, tak odpovídá jenom části z toho, na co Pán Bůh myslí, když pro nás připravuje nějakou budoucnost. Pokud jde o nějaký jiný způsob našeho věčného bytí, tak ten je zase třeba rozvíjen v obraze Beránkovy nevěsty, která se připravuje na setkání. A tam se až tak úplně neřeší úkol, který církev má, ale spíše to setkání samotné, ten prožitek, ten vztah. Ale my se dnes budeme chtít především zaměřit na ten úkol, který my jako církev máme. A v této chvíli je zřejmé, že těch 24 starců, kteří tam jsou, tak oni jsou pouze reprezentanty církve, nebo mohou být reprezentanty té církve. A že pokud jde o nás a měli bychom tedy zvážit nějaký způsob našeho zapojení, tak o tomto můžeme uvažovat jako o něčem, do čeho bychom byli teprve pozváni nebo přizváni. A teď možná už je čas na to, abych vysvětlil, proč jsem vlastně tento text ze Zjevení Jana ještě doplnil tím textem z Lukášova evangelia. Tam totiž jde o to, že tento obraz těch 24 starců sice k něčemu odkazuje, ale on také z něčeho vychází. Kdybychom se podívali do Starého zákona, tak bychom zjistili, že vychází z knihy Paralipomenon, první knihy Paralipomenon, 24. a 25. kapitoly, kde je popis toho, jak David, který připravuje podmínky pro to, aby jeho syn Šalomoun vystavěl chrám Hospodinu, tak připravuje i některé další věci. A ty další věci, které připravuje, jsou mezi jiným i ty, že připravuje 24 tříd v rámci kněžstva k službě v tom chrámu. A že kromě těch 24 tříd připravuje i 24 tříd zpěváků, kteří přitom budou nějakým způsobem zapojeni. Tato bohoslužba, která se potom ve chvíli, kdy Šalomoun opravdu chrám vystavěl, začala uskutečňovat, je opravdu potvrzená.
A máme toto potvrzení ve spojení nejenom se Šalmounem, ale později i králem Ezechiášem na stránkách Starého zákona. A pokud jde o to místo, které jsem přečetl z Lukášova evangelia, tak tam je možná na tom zajímavé to, že tady máme trošku více ukázáno, jak to vlastně fungovalo. Ten Zachariáš, jak je tam zmíněn, jak je tam jmenován, tak si čteme, že patřil do oddílu nebo do třídy Abijovi. Nebo jinak, kdybychom to jméno jakoby využili, tak do třídy Abijáše, Abijášovi. A to je podle toho rozvrstvení, které tam čteme v tom Starém zákoně o Davidovi, tak to je osmá třída, do které vlastně byli zapojeni nějací kněží tehdejší doby. A Zachariáš je pozdní takový ten příslušník kněžského řádu, který k této třídě patřil a byl vlastně k té třídě takhle připojen a který měl určité úkoly. A my, když bychom se podívali do studijního překladu, do českého studijního překladu, tak bychom zjistili, že každá ta třída vlastně byla zapojena do té služby v tom chrámě dvakrát za rok, po dobu jednoho týdne. A že v rámci té třídy ti kněží si vždycky vylosovali nějaké ty konkrétní úkoly, které měli. A to je vlastně i to, co si tam čteme o tom Zachariášovi, že tam vlastně dostal určitý úkol, že ten úkol byl spojený s tím, že na něj připadlo, aby vešel do svatyně Hospodinovi a obětoval tam kadidlo. A zase v tom studijním překladu si čteme, že to byly takové ty zvláště možná prestižní, bychom mohli říci, úkoly, které třeba na někoho vyšly jenom z celé té třídy jenom jednou za celý život. Takže tady v tomto příkladu vlastně a v tom rozvoji této praxe slyšíme něco o tom, jak to probíhalo. A že vlastně těch 24 starců nějakým způsobem odpovídá těm 24 třídám nebo oddílům, které tady byly. A je zajímavé, že vlastně v tom zjevení už to nejsou potom ti příslušníci těch tříd jednotlivě, kteří vstupují do té služby, ale že jsou tam všechny ty třídy najednou. A že tady můžeme vidět něco moc hezkého o tom, že do této služby, do této chvály Boží je zapojená, můžeme to takhle říci, církev v plnosti. V plnosti nejen z hlediska kvality těch jednotlivých účastníků, ale také z hlediska toho množství, které už je doplněno v této chvíli. I přesto ale můžeme říci, že jakkoliv je to obraz, který je doplněním toho, co tady bylo v průběhu dějin a co je zachyceno na stránkách Božího slova, tak že ten obraz vlastně umožňuje, abychom si podrželi maličkou představu o tom, že je tady prostor pro určitý rytmus. Protože v rámci těch tříd, těch 24 tříd, vlastně docházelo k losování. Že totiž každý z těch účastníků těch tříd dostal nějaký úkol, někdy dostal, možná někdy ani nedostal a konkrétní úkol. A v případě těch 24 starců bychom mohli uvažovat o tom, že se tam vlastně víceméně vyskytují vždycky reprezentanti církve a že tam dochází k něčemu, co prochází nějakou proměnou. Kdyby to bylo asi jediné místo, z něhož bychom rytmus vyvozovali, tak bych to chápal asi jako docela slabý důvod pro to, abychom si takovou představu mohli podržet. Ale my přece z Božího slova víme a později si čteme také o stromoví života, které nese své ovoce 12krát do roka. 12krát do roka vlastně dozrává ovoce na stromoví života a my víme, že to ovoce slouží všem těm účastníkům té věčnosti a to listí je také užitečné, nejenom to ovoce. A tady v tomto ohledu si můžeme takhle
maličko podržet tu představu o tom, že věčnost, nebe, které nás čeká, tak nebude nějakou statickou záležitostí, že bude něčím, co bude mít svou dynamiku. A to je něco, z čeho můžeme jistě čerpat jistou radost, jisté povzbuzení, ale jak už jsem řekl na začátku, je to jenom představa. Je to jenom představa, kterou bychom neměli dávat takovou nějakou příliš vysokou váhu. Je to nějaká možnost. Ale to, co v této chvíli víme jistě, nebo co víme, bych řekl, daleko jistěji, tak je to, co v tom textu, který jsem přečetl z knihy Zjevení, si čteme o těch starcích. A totiž oni, každý z nich, měli u sebe zlatou nádobu naplněnou vůní kadidla a tam je napsáno, co to vlastně znamená, co tím kadidlem je. A my jsme si tam četli, že to jsou modlitby Božího lidu. Nebo zase v vysvětlívce, pokud bychom se podívali do přesného významu toho řeckého originálu, tak bychom tam zjistili, že jsou to modlitby svatých. To znamená všech těch, kdo patří Pánu Ježíši a kdo jsou připojeni k církvi Pána Ježíše Krista na základě víry v jeho oběť. Takže v tomto ohledu si uvědomujeme něco velmi důležitého, což je asi hlavním důvodem, proč vůbec takové představy rozvíjíme. Že totiž ty představy nemají v této chvíli význam jenom v tom, abychom rozvíjeli představy o tom, co bude, co nás čeká, ale abychom z nich získali posilu, abychom z nich získali a rozvinuli motivaci k tomu, co nás čeká teď a tady. V té naší přítomnosti, v těch časech, kterými procházíme, v těch nejbližších chvílích, které na nás čekají, i v těch chvílích, kterými procházíme právě tady. A jestliže tady máme napsáno, že jsou v těch nádobách modlitby Božího lidu, potom to znamená, že všechny ty modlitby, které církev na cestě, církev putující, vyslovuje, takže nemají jenom dočasnou hodnotu, ale že mají hodnotu věčnou. Že žádná z těch modliteb nezapadne. Nějak neodezní bez toho, aniž by nenechala svou stopu pro věčnost. A to je něco velmi důležitého pro to, abychom si uvědomili, jak velmi důležité je, abychom modlitbu rozvíjeli opravdu velmi poctivě. A my přece víme, že do té modlitby svatých, do modlitby církve, nepatří jenom ty modlitby, které vyslovujeme, ale že tam patří vlastně i ty písně, které zpíváme. Že tam patří i ty žalmy, že tam patří ty chvalospěvy, že tam patří duchovní písně, které jsou součástí toho, co takhle opatřujeme melodií. A jestliže tomu je tak, tak potom opravdu stojí za to, abychom se rozhojňovali nejen v modlitbách, ale také v písních. A že je to něco takového, co máme v těch svých životech opravdu mít hodně na mysli, co máme mít na mysli ve spojení s našimi společnými shromážděními, ale mám za to, že to máme mít na mysli také v té osobní části našich životů. To, že Boží lid má zpívat, tak to je rozvíjeno už na stránkách Starého zákona a už v žalmech Davidových se s tím setkáváme, že zpívat Hospodinu, zpívat Pánu, že je důležitým úkolem, který Boží lid získává. A jestliže Boží lid do tohoto úkolu vstupuje a věrně jej plní, tak samozřejmě tím dokládá nejen svou poslušnost, ale my, kdo víme, že ty písně mají dosah až do věčnosti, tak tím samozřejmě také potvrzujeme to, že opravdu ta věčnost a to nebe, které očekáváme, tak je pro nás hodnotou, která je velmi, velmi žádoucí. A jestliže mluvíme doslova o touze, tak tu touhu dokládáme právě tím,
že do tohoto úkolu vstupujeme hodně svědomitě. Jestliže Pán Bůh dává svému lidu nějaký úkol, potom ho pro ten úkol také vybavuje. A to je také něco, co si čteme už v těch žalmech, že totiž zpívat Pánu je nejenom úkolem, ale je také darem. To znamená, máme proto určité předpoklady, máme příležitost pozvedat své hlasy ke zpěvu a máme také písně, pokud nejsme my sami těmi, kdo přispívají k jejich tvorbě, tak máme písně, které tady máme vytvořené obdarovanými jedinci a které máme k dispozici, abychom se k ním připojovali. To je jisté obdarování, které máme, do kterého můžeme vstupovat. Ale vedle toho, že máme tyto předpoklady k tomu, abychom tento úkol plnili, tak ten dar, který je spojen s zpíváním našemu Pánu, tak lze chápat ještě maličko jinak. Totiž v jedné moc hezké písni, kterou mám velmi rád, která je v evangelickém zpěvníku, se zpívá, že Boží dar písně nám pomáhá stísně. Zaplaší úzkost, přemáhá bolest a dodává odvahu, abychom šli životem. A tady slyšíme něco takového, co je pro našeho Pána velmi charakteristické, že když nám dává nějaký úkol, tak nám dává nejenom nástroje pro ten úkol, ale dává nám to, aby když v tom úkolu opravdu věrně stojíme, tak abychom i sami z toho něco měli. A to je velmi krásné a velmi to můžeme takhle spojit i s tím, když zpíváme. Že totiž býváme posilováni. Že dochází k úlevě, pakli procházíme nějakými těžkými situacemi v životě. Že dochází k tomu, že jsme obnovováni. A dokonce někteří znalci žalmu říkají, že mají žalmy ten potenciál, že mají terapeutický účinek. Takže ti, kdo žalmy čtou nebo zpívají, anebo vůbec i některé duchovní písně, tak můžou být při všelijakých těžkostech, které se týkají jejich duševního života nebo třeba duchovního stavu, tak můžou být opravdu přiváděni zpět ke zdraví. Můžou být obnoveni i v tomto slova smyslu. A to je také vzácné. Tady jistě stojí za to se na chviličku zastavit a doplnit, že jistě, když pozvedáme svůj hlas v modlitbě anebo prostřednictvím písně k našemu Pánu, protože on je adresátem naší modlitby, našeho zpívání, tak především očekáváme, že to od něj přijde, ta obnova, ta úzdrava, to povzbuzení, ta úleva. A jistě k tomu takhle dochází. Ale je zase velmi hezké a stojí za to si to uvědomit, že Pán Bůh kromě toho, že nám to chce dát v tom osobním setkání, že nám chce takto odpovídat na ty naše modlitby nebo písně, které zpíváme, takže Pán Bůh nám dává k dispozici písně, které mají sami ten potenciál, že tento proces otevírají. Ve chvíli, když se připojujeme k písním, k žalmům, které jsou slovem naděje, tak my se k té naději připojujeme a tato naděje je posilována. A tím vlastně dochází už během toho samotného promluvání nebo toho našeho zpěvu k tomu, že jsou započaty ty dobré procesy v našem nitru, které nám tak velmi, velmi slouží a svědčí. A na tom je právě moc pěkně vidět, že vlastně ti, kdo nakonec jsou těmi nejvěrnějšími služebníky, tak můžou opravdu prožívat ten dar a tu milost, že jsou v duchovně i duševně dobrém stavu, protože vlastně to, že slouží, tak má ten dopad do těch jejich životů takový, že vlastně bývávají průběžně obnovování v tom všem, co potřebují
aby ten svůj život vedli k Boží chvále. Samozřejmě i v Novém zákoně máme určité texty, které navazují na tom, co slyšíme už ze Starého zákona a co se týká našeho zpěvu. V Novém zákoně jsou to, a mám na mysli především, dvě velmi důležitá místa, která se nacházejí v Pavlových listech. Jednak je to v listu Efeským kapitola 5. verš 19. a potom v listu Koloským 3. kapitola verš 16. A z těchto míst také vyplývá a je tam potvrzeno, že píseň patří církvi jako celku. Že ta základní poloha našeho zpěvu je opravdu spojená s tím společenstvím. To znamená, že pokud opravdu vstupujeme do této služby, do této radosti, tak bychom měli vycházet z toho, že to děláme společně a že to prožíváme společně. Protože to patří opravdu jako dar našemu společenství nebo církvi jako takové. Ale asi není nic divného, že když zpíváme rádi společně a Pána Boha takto chválíme, takže si potom něco z toho také odnášíme do svých osobních životů a že v tom pokračujeme. Možná v těch zemích nebo v těch dobách, kdy se církev schází denně, tak by se dalo říci, že by mohlo být myslitelné, že by mohli vystačit s tím, co je společné. Ale pro nás by to bylo asi přece jenom trošku málo, kdybychom zpívali jenom ve shromážděních. Vždyť přece víme, že pokud opravdu v našem životě se má dít něco dobrého, tak by to mělo být spojeno s velkou pravidelností. A jestliže rádi zpíváme v nedělních shromážděních nebo v shromážděních, které míváme přes týden, tak asi je celkem přirozené, že potom, i když jsme sami a je k tomu vhodná příležitost, tak se k tomu vracíme. Tak v tom pokračujeme. Mohlo by se samozřejmě stát, že někdo, kdo k tomu má možná i nějaké takové ty osobnostní předpoklady, tak by nemohl zjistit, že v určité chvíli se mu ta osobní chvála stává milejší než ta chvála společná a že by mohl vlastně na základě toho dospět k nějaké takové představě, že by přece mohlo stačit, když vlastně v té chvále zůstane jako osoba, která je spojená s církví, ale která v této chvíli nepotřebuje úplně se k těm druhým lidem přibližovat. Možná, že v této chvíli je to jistá taková malá hrozba nebo takové malé riziko pro určité osoby, které k církvi patří v čase koronaviru, když se vlastně nemůžeme úplně ve všech obdobích spojitě scházet, tak někteří přišli na to, jaké půvaby nebo jaké možná výhody má takovéto křesťanství prostřednictvím připojení přes internet. A někdo by možná mohl zůstat u toho, že to přece není tak málo a že u toho by bylo možné takhle stačit. Ale my z Božího slova víme, že tomu tak nemá být a ani nechceme, aby tomu tak bylo. A moc pěkně k tomu promlouvá mimo jiné také Tomáš Kempenský ve svém Následování Krista, kdy říká a poučuje ty, kdo mu naslouchají. Chraň se ovšem liknavosti ve společných úkonech a větší horlivosti ve svých soukromých. Když však věrně vykonáš, co pak zezbývá, když pak věrně vykonáš to, co je určeno celému společenství, pak ve zbývajícím časem nalož tak, jak toho žádá tvá zbožnost. Takže i tady slyšíme vlastně takové potvrzení toho, že opravdu by nebylo na místě, kdybychom byli kdo ví jak horliví křesťané ve svém osobním životě, pokud bychom ztratili vazbu na místní sbor. V tomto ohledu sbor a to, co v něm prožíváme, má být opravdu tím základem a to, co na to navazuje v našich osobních životech, tak má zůstat jako něco, co je tím dozníváním. Pokud jde
o ty písně, které zpíváme, tak mám za to, že máme všichni nějakou zkušenost s tím, jak rozvíjíme vlastně náš zpěv ve svém soukromí. A někteří z nás možná dospěli k tomu, že k tomu, abychom to mohli co nejlépe dělat, tak není možná dobře úplně zůstávat ve spojení s těmi zdroji, ze kterých takhle ty texty čerpáme ze zpěvníky, ale že je dobře ty písně, které máme rádi, tak si osvojit tak, abychom je zvládli z paměti. Je možná i očekávat, že tam, kde máme nějakou píseň opravdu hodně rádi, tak si mimo děk zapamatujeme a potom ji opravdu můžeme zpívat i bez pomoci zpěvníků. Ale ve chvíli, kdy je to píseň trošku delší anebo nějak složitěji strukturovaná, tak samozřejmě stojí za to věnovat energii k tomu, abychom se ty, které pro nás jsou obzvláště důležité, tak abychom se je opravdu i naučili a potom je máme k dispozici vlastně kdykoliv se k tomu naskytnou nějaké vhodné předpoklady. Když se pohybujeme někde, kde nejsou žádní lidé, můžeme zpívat i nahlas. Když se pohybujeme mezi lidmi a nikdo nás neoslovuje, tak můžeme zpívat v duchu, můžeme zpívat potichu. A jistě tím vším můžeme rozvíjet to téma písně a chvály Boží, které je v této chvíli pro nás úkolem, protože patříme k církvi jako její součásti. Samozřejmě děláme i tu zkušenost a víme, že pokud v určitém období preferujeme pouze nějaký okruh písní, takže se stává to, že někdy tyto písně možná maličko jakoby vyblednou, nebo stává se to, že postupně ztracejí pro nás takový ten účinek, který jsme v nich opravdu vnímali, a že takovým tím častým opakováním dochází k tomu, že vlastně potom ten dopad pro nás není tak velký jako na začátku. A tady možná zjišťujeme, že je dobré, abychom ten okruh těch písní průběžně rozšiřovali, tak abychom opravdu nezůstávali u stejných. Abychom zajistili i nějaké střídání a tím i nějaké osvěžení. A tím vlastně dochází i k tomu, že se děje něco z toho, co v těch místech slyšíme, že píseň, která je zpívána k Boží chvále, je nová. To znamená, ona souvisí nějakým způsobem s obnovou. Souvisí s něčím, co je v té písni nové, co se obnovuje, co přináší jisté osvěžení nebo jisté občerstvení. V tomto ohledu je tedy určitě dobré, když přemýšlíme nad tím, jak vlastně tu svoji praxi modlitební nějak rozvíjet, jakým způsobem dělat ty věci tak, aby opravdu se v našem životě rozhojňovaly a aby z nich byl Pán Ježíš opravdu oslaven. A možná, že to další, co si někdy trošku uvědomujeme, je to, že zvláště u nás v protestantské tradici je vlastně obyčejem, že když pronášíme ve vztahu k Pánu nějaké modlitby, tak se vlastně modlíme vlastními slovy. Modlíme se tak, jak to máme ve svém nitru, a tím vlastně vyjadřujeme, pokud možno velmi přesně, vlastně to současné rozpoložení. Tím vlastně dochází i k tomu, že můžeme přesně pojmenovat to, co se v našem srdci děje, co nám táhne hlavou. Můžeme i přesně sformulovat ty prosby, které chceme Pánu Bohu svěřit. Ale ti, kdo jsou z tradičních církví, z katolické, ale i možná protestantských tradičních církví, tak budou na rozdíl od nás asi daleko blížší k tomu, aby se vlastně opírali v tom svém modlitevním životě o modlitby psané. A to je vlastně něco na úrovni toho, co známe i u písní. Málo kdo z nás asi
písně tvoří za pochodu a vlastně zpívá vždycky něco úplně originálního, ale opíráme se o písně, které vytvořil někdo jiný. A v modlitbě to může být právě tak, že se vlastně k té nějaké modlitbě, která je zachycená, připojujeme a že vlastně do ní vstupujeme a že vlastně čerpáme ten užitek, který vlastně je tady dán církví skrze obdarované jednotlivce. A to je možná něco, co je pro nás také dobré si uvědomit, že je dobré to i to. Když vyléváme srdce, když se modlíme za nějaké konkrétní věci, využíváme vlastní slova. Když Pána Boha chválíme, tak bychom možná přišli na to, že ve chvíli, kdybychom tu chválu opírali jenom o vlastní slova, tak by se po určité chvíli mohlo dostavit určité strnutí v nějakém konkrétním způsobu a to je možná potom někdy škoda, že ta chvála je potom velmi chudá. Proto je vlastně důležité, abychom zachovali jistou pestrost a určitou šíří toho našeho projevu. Také někteří autoři celkem docela zajímavě podotýkají, že písně jsou vlastně, a platí to i o modlitbách některých, že jsou vlastně víceméně poezií, která je opatřena melodií. A pokud tedy opravdu některé písně nebo některé modlitby jsou hodně poetické, tak potom může tady být ještě ten fakt, že poezie sama o sobě má takovou tu zvláštní schopnost a je v ní takový zvláštní dar, že oslovuje nejenom náš intelekt, ale že nás oslovuje v daleko větší šíři, že oslovuje celou naši duši. A v tomto ohledu opravdu, když se otevíráme nějakým poetickým textům, ať už těm, které jsou zachycené v Božím slově nebo v křesťanské literatuře, nebo tedy k takovým písním, které tu poezii v sobě mají vetkanou, tak si můžeme vlastně uvědomit i ten blahodárný význam, že nás tyto texty vlastně pozývají nejenom k tomu, abychom se připojili k vyznání a že nás tím pádem učí, ale že nás opravdu i táhnou k nějakému prožitku nebo doslova strhávají k nějakému prožitku. Když takto poezii zpíváme nebo užíváme při našich bohoslužbách, tak vlastně je to i prožitek sdílený. A dá se říci, že potom to, co tady prožíváme, je ještě bohatší než v běžných případech. Pán Bůh je tak dobrý, že nám opravdu dal příležitost k tomu, abychom získali pro svoje životy v jeho slově a v dobré literatuře velmi dobrý základ, abychom zůstávali na Boží cestě takovým způsobem, jaký máme, abychom zůstávali opravdu těmi, kdo plní to poslání, které je nám určeno, i s vědomím toho, že to naše plnění toho poslání má ten přesah do věčnosti. Protože, jak už bylo řečeno, to, co zpíváme, není chválou jenom pro tady a teď, ale je chválou, která se jednou octne v těch nádobách, které mají ti starci v tom textu a která vlastně je vůní, jakoby vůní kadidla. A ještě tedy, abych to dokončil, to zhrnutí, tak kromě toho, že jsme si vědomi toho, že když rozvíjíme modlitbu a píseň, tak děláme něco, co má dopad do věčnosti, ale že to všechno má dopad i na náš vnitřní stav. Že v modlitbě a písni získáváme příležitost k tomu, abychom byli obnovováni. Aby byla obnovována naše odvaha, aby bylo obnovováno naše odhodlání, aby byla obnovována naše radost, naše láska. A to je všechno to, co jistě na cestě za Pánem Ježíšem v každodenním životě potřebujeme. Ať nám Pán Bůh k takovému způsobu života a k takovému i křesťanskému výrazu v našich životech žehná. Amen.